Čau párce, já vás vítám u nového videa a chtěl bych vám trošku něco říct. Dlouho nebylo video, nebudu se za to omlouvat, protože prostě nebudu, ale má to svý důvody, který tady nebudu říkat, ale prostě necítil jsem se nějak dobře, nebo necítil jsem se tak, jako že bych chtěl natáčet, takže jsem prostě nenatáčel, ani tady jsem nebyl, takže až včera teda jsem se pustil tady do Cadillaca, vlastně už předtím, protože já mám něco vlastně roztočenýho tady z Cady, já jsem dělal nějaký volej, něco jsem ještě na tom dělal, to vám sem potom hodím, bude to asi i s dalším začátkem, jo, takže prostě to sem hodím a bude to na to navazovat potom, až budu dělat tady nějaký věci. Tady na Cadillacu mi odešla převodovka, začala brutálně hučet trojka a pětka. Prostě už jsem to jako pozoroval delší dobu, že to hučelo, ale pak se to rozhučelo úplně brutálně, ničeho nic. Takže jsem sám tady měnil převodovku. Jak jsem říkal, neměl jsem náladu vůbec natáčet, ještě vůbec jako poprvé jsem dělal nějakou takovouhle práci, takže jsem si tady pomáhal všem možným. Pomohl mi i YouTube, díky kterému jsem to teda jako vyměnil tak nějak. A zvládl jsem to, ku podivu, funguje to, jezdí to normálně. Jo. Pak teda jsem si řekl, že když už jsem jako udělal takovouhle věc, tak tomu dám nějakou lásku. A k tomu jsem se jako chtěl jako dostat, jo, postupně teda. Nebylo to úplně primární, ale chtěl jsem se k tomu v budoucnu někdy dostat, že bych tomu dal nějakou lásku. Takže jsem, já už nevím, jestli jsem to v nějakém videu říkal, koupil jsem si prostě nějaký věci na leštění. Začalo mě to jako bavit, už jsem dělal nějaký auto, ale furt jako prostě je to něco, jako bych to přirovnal třeba k lakování, jo. Není to úplně jako jednoduchá práce. A musí to trošku o tom vědět, takže z mojeho okolí jako nějaký lidi takhle leštějí, jako, což teda děkuju obom Honzům vlastně, oba dva se jmenují Honzové. Takže vlastně kluci mi dělali šesku, takže od Honzy Fejláka mám vlastně nějaký tipy, jako jaký kotouče používá a takhle i pasty, takže za což moc jako děkuju, takže sledujte JF Detailing. Moc šikovný kucí. A pak samozřejmě odládí z Neverstocku, protože Honza mi jako fakt poradil taky dost, jako co a jak s čím funguje, ale prostě musíte si to vyzkoušet sami. Takže taky moc díky. A já už jsem tady dělal včera kapotu, dělal jsem asi 2,5 hodiny. Ještě tam nějaký rejpance jsou, protože jsou fakt jako hluboký. A jau. Takže furt se to učím. Ahoj párce, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu se budeme věnovat Cadillacu po dlouhý době. Můžu vám ukázat, já jsem na to nešáh celý rok. Jo. Párkrát jsem to umyl, jinak jsem na to vůbec nešáh. Takže si uděláme olej, ten termostat, který už jsem měl vyměnit před rokem. Jo, protože bylo teplo, takže s tím nebyl problém. Teď už začalo být chladnější, takže s tím je trošku problém. A takhle si můžete kouknout, když neotevřete rok jako kapotu, jak to tady začne vypadat, a to bylo úplně čistý, celý, tohle strašný, to je hrozný, normálně, jo, takže to chci dát zase dohromady před tou zimou, vyměním se olej, ten termostat asi určitě, potom z toho sundám, nevím jestli to budu teďko stíhat, ale sundám z toho nárazník, tenhle ten, protože ho chci dát do barvy, a budu to lakovat, tadyhle spocať, abych to tady měl jako červený, takhle. Jo, takže s tím se něco vymyslí. No, takže tak, tady už to zase vybledlo, jak jsem to, jo. Takže, tomu se dostanu dál. Chtěl bych vyčistit ty podběhy, sundat je, vyčistit to, když už to bude zvedlý. Protože tamhle 100% bude plno bordelu, takže to bych chtěl udělat. Sundám z toho i vlastně nápisy tady, i vzadu, to bych chtěl trošičku předělat. Jo, takže takový makeover to bude. A celý to auto bych chtěl rozleštit a trochu ho jako připravit na zimu tím, že by se to zavoskovalo a tak, což se dostávám teda k té další věci, protože jsem trošku investoval jak do nějaký techniky, tak i do kosmetiky, protože bych se tomu chtěl víc začít věnovat. Já jsem se nasledoval
nějaký YouTubeový kanály. Tady z Česka jsem hodně koukal na Umiem od Honzy Nečase, což mě dost jako naučilo i o těch produktech, jako něco jsem si o tom čet, takže jsem volil tohle z toho. Něco jsem teda měl už svýho, něco jsem doobjednal na základě nějakých referencí, celý flach jsem používal. Od Davida, co mi bylo doporučený, tak Gioni, to samý o toho Honzy Nečase. A potom kluci vlastně z JF Detailing, co mi leštili šesku, tak jsem se jich ptal hodně na ty pasty, takže mi byly doporučený z Vizery. Jo, myslím, že se to ještě z Vizer. Mám tady i kotouče, vzal jsem takovýhle ty menší, oni dělají ještě tlustší. Tohle by prej mělo mít jako daleko větší řezací účinek. Jo, úplně tomu nerozumím. Já bych právě se vás chtěl zeptat, jestli jste někdo se tomuhle tomu věnoval, byli jste na nějakém školení, tak koho mi třeba můžete doporučit, protože já bych se to jako fakt rád jako naučil, abych věděl o co go. Docela mě to fakt jako začalo bavit. Nechtěl bych to teda jako dělat jako tyjo, abych to dělal každý den, jako abych tady leštil auta nebo to, jenom prostě pro sebe, abych věděl, co a jak použít, co a jak s čím funguje. Je to určitě kohokoliv jako know-how, takže bych byl rád, kdybych třeba někomu mohl jít na školení, protože ty školení se dělají a samozřejmě x lidí vám řekne x jiných názorů, co spolu funguje, co spolu nefunguje. S tím už jsem se taky sehnal, protože každý dělá s něčím jiným úplně. Takže já jsem volil tohle z toho a je tady toho plno, jo. Je tady třeba tadyhle z toho, to mi zase doporučil Balu na CarPraFex festivalu, když jsem byl. Tak tohle funguje hrozně dobře na okna. To má, jako, má to efekt jako normálně tekutých stěračů. Fakt normálně prší, jedete a ono to z toho jako stejká z toho okna. Fakt jako dobrý. To samý hodně voňavý tady od Autofinest, tadyhle ten keramický detail. To jsem používal hodně teď na dvojce. Od Flachtu je hodně skvělý tohle ten keramický detailer. Ten si uděláme tamhle soutěž, ale to asi až bude venku tohle video, tak už to nebude aktuální. Takže musíte sledovat Instagram můj. Takže tohle to funguje velice dobře taky. Fakt jako super produkt za mě. No a pak tady mám další Flachty, nějaký detailery, jo, Book Remover tadyhle od Gionu a takovýhle věci, takže opravdu toho není málo a hlavně teda, co se, jo, tady to jsem si ještě koupil. To teda z toho jsem moc úplně odvařenej nebyl, jo, protože musíte furt pumpovat jak odsasové. No, takže z toho jsem úplně odvařenej nebyl, to bylo takový šáhnutí vedle teda. Takže uvidíme, jo, třeba jsem to dělal blbě. Ale tady jsem si koupil od Liquid Elements, takže děkuju teda Honzovi, že mi to ukázal, tu malou leštičku, abyste si dostali pozrcátko na nárazník a tohle na té šestce třeba do těch záhybů, tak tohle to bude super věc. Vyšla na dobrý peníze, takže děkuju za tip. Tady k tomu máme samozřejmě unašeč, ještě na malý patoučky tamhle, ještě jsem to ani nepoužil, jo. A tady teda to hlavní asi, tak tohle z toho jsem investoval. Rupesku, tu poslední, tu trojku, taky prostě já jsem řešil, jestli mám koupit nějakou tu levnější, je to třeba jako je Autofinest a takovýhle, nebo od toho Maguires a to, na ten Maguires už jsem tak nějak jako upustil, takže co mi všichni říkali, i Honza z Neverstocku mi radil, že prostě já koupím rovnou tohle, protože pak to budu akorát litovat, že jsem dal prostě 6000 jako za bordel, který mi nebude vyhovovat. Takže po nějakých slevách, že jo, přes kamarády jsem se dostal tady dlens k tomu. Vyšlo to na dobrý peníze a nebylo co řešit, jako jo. A už jsem s tím teda chviličku dělal, je to fakt super, baví mě to. Takže tohle to teda bych chtěl si vyzkoušet tady, potom tady mám samozřejmě ještě další auta, na kterých se budu učit, no, protože ty auta to potřebuju. Já jsem se vlastně dostal k tomu, proč tady to celý vzniklo, jo, protože jsem se dostal k tomu, že stejně, kdybych každý auto měl někde nechat udělat, tak za to dám paletu,
a vlastně ty peníze, co do toho investuju, tak aspoň se něco naučím a můžu si to udělat sám, že jo. No, můžu tady si to kdykoliv přeběhnout, když budu potřebovat a aspoň budu umět něco novýho, jako jo. Takže tohleto byl úvod tohohle z toho videa, pustíme se na kady, vyměníme se nejdřív teda ten volej, ten termos a pak se pustíme do těch kosmetických věcí, no. Takže tohle je můj začátek teda detailingu. Hele, ještě jedna věc, jo. Tady dostal od Martina z Autoprimax, tady z Děčína. Takovouhle edici hazeťáckých šrobováků. Porsche Motorsport. Což mi udělal neskutečnou radost. Má to velice dobře. A jsou bílý, no, tak nevím, jestli je to na práci ideální. To je prostě na Porsche, no, kde děláte v rukavičkách. Tady to se na škoda rozdělávat, jako. Takže si to tady nechám. Až budu mít Porsche jednou, tak je rozdělám. Bude to dobrý. Tak, Parce, já se vám trošku omlouvám, protože jsem se zapomněl zapnout GoPro. Nicméně byla to tady trošku pohroma, protože mi to vyteklo na zem. I když jsem tam měl kyblí, protože to prostě nejde uhlídat. Termostát najdete tady, myslím, že tohle je BLS. Myslím si, že mám dojem, že jo, že kód motoru je BLS. Je to v dvojkových oktávkách. Tyjo, v Passatech to asi bude, v Golfech, já nevím, v čem možným. No prostě tady v těch koncernech, 77 kW. Najdete ho tady, musíte si sundat tadyhle tu plastovou přírubu, jo, tady. V tom najdete ten termostat. Tady jsem koukal, že je ještě originál. Nevím, jestli to bude vidět, jestli to zaostří, ne, zaostří, jo, teď. Ještě originál, hele, takže nějakých 10, vlastně už 11 let. Starý termostat, takže ho vyměníme, dáme to tam zpátky, no a vrhneme se na tu karoserii. Myslím si, že to bude dobrý. No, ale teda povolit to, to je hrozný. To je hrozný. Nebo takhle. Povolit, to jde, ale dostat se k tomu, to je to horší. Tak, mám to vyměněný, doplněný, kapaliny. Ještě vyměním filtr, ten tady nemám, takže ten se objednám v týdnu. Jinak všechno teda, to je hotový. Tohle z toho fakt se tam dostávat, je to debilní, ale doporučuji tady si povolit tu jednu hadici, tady je takový šroub, tady, takhle dole, tamhle jde vidět, lehce, tak ten si povolit, otáhnete si to, jde to vodost líp. No, a to je tak nějak asi všechno, snad to bude fungovat, já si myslím, že to bude dobrý. Dobrý, konečně už to bude fungovat tak, jak má. No, to vše asi tady z toho. Takže teď si to tady jenom očistím, vemu si tamhle čistič, očistím tady ty plasty, jenom ať je to prostě jak to vypadá. A vrhneme se teda na glamzení tady. No, myslím, že bude dobrý. Zakrytuju to ještě teda dole. No, hele. Takže tady jsme narazili na problémek zase. Jo, protože za těma podběhama u každého fovečka se prostě drží bordel. Tady to není žádná jiná výjimka. Tady je bordelu. Prostě dost. Je fuj. Plus ještě tady nahoře je taková ta pěna, z který taky lítá bordel. No, takže já přemýšlím, že to celý vyvapkuju. Jo, venku. A potom to tady zavosku, tadyhle z ty kritický místa, vrátím to tam zpátky, no. Já nevím, jestli to bude vidět. No, moc ne. Tak počkat. Tady si hůl trku. Já jsem to ovapkoval, vytřel jsem to. Yeah. Takže takhle to vypadá krásně čistý, zavosku to, tady někdo tady podsaď. A dám tam zpátky podběhy. A bude to dobrý, takhle by to mělo vypadat. No, a trochu to ochráním před tou zimou, protože jak tady se vám nakupí toto, tak tady je vlhko. To samý pozor tadyhle na ty vršky, jo. Takže tohle to bych doporučoval udělat před zimou u každého VWčka, protože to mají všechny stejný problém. Možná i všechny auta, jako s musem.
že doporučuji udělat. 2000 years later. Takže jsme tady zpátky v přítomnosti, v aktuálnosti a on tady na to disky, který už jsem teda měl, osprejoval jsem to atraktivně, jo. Takže si myslím, že dobrý, jen lehce to předlíznu za vosklu a obuje se to na nový gumy, jo. Potom tady mám teda tu kapotu, jo. Já bych si musel vzít asi tady. Jo, koupil jsem si tady to. Jo, tady si vemu tu tuštičku, aby se to viděli. Jako někde tady jsou prostě rejpance, jo. No to půjde asi hodně blbě, no. To prostě nejde, no. Jo, takhle. Bylo to jako brutální, já možná mám něco v telefonu. Prostě celý to auto vypadalo zhruba takhle, jo. Tohle to už je vyklejovaný, jako jo. Jenom prostě na tom jsou takhle ty, no. Ale prostě takhle brutální to bylo. A tady to bude vidět asi. Tady jsem dělal jakoby přechod. Ale já to musím stlumit. Jo, tady jde vidět ten rozdíl. Jako hodně blbě, ale jde to. Tady už je to zalešení, tady skoro nic není. A tady vidíte ty škrábance. No. Není to jednoduchý to natočit. Jo, samozřejmě. Samozřejmě nechci být jako profi detailer hnedka. Já se to spíš chci jenom fakt naučit, abych se zvládnul udělat své auta, nebo třeba maximálně jako třeba známejch. Jo, ale abych to dělal jako na kšefty a tohleto, tyhle to vůbec jako, to jo. Na to asi nemám a asi by mě to ani nebavilo. Takže samozřejmě není to o tom, že si nakoupíte takový, tohleto mi teda bylo doporučený, jo. Takže jsem na to dál, protože tohle je jakoby ta hlavní jako mašina. Takže jsem na to dál, ještě jsem zjistil teda, že bych potřeboval menší, že jo. A ještě rotačku, jako jo, to mi včera říkal Honza, že jako ulehčí jako dost práce teda, jo, když jsem u něj byl. Takže uvidíme ještě, jo. Zase už bych nakupoval rupesku, protože to fakt stojí jako kotel. Ale zase to vydrží, jo. Samozřejmě nemůžete čekat, že když na to hnedka vlítnete, jako na to auto, že to bude jak psí kule. Jo, není to o tom, že vás to naučí 8 světových jazyků, ale jo, a budete mluvit plynule. No, ale jako musíte si to prostě vyzkoušet a postupem času si zjistit, jako co s čím funguje, protože ne všechno funguje úplně stejně, každý lak je jiný, to vám řekná si každý, že mají různé tvrdosti, takže musíte zkoušet, no, jako já, a pustíme se do toho, myslím si, že to bude dobrý. Rozhodně to bude lepší, než to je teď, nemůže to být horší. Takže já jsem včera tady dělal dveře, já jsem to ani nenatáčel, ale narazil jsem na jeden problémek. Jo, protože vlastně tamhle mám ten u naši 135 nebo 130, teď si nejsem jistý, u té rupesky. A třeba takovýhle části, ježiš, tak přesvětlený, ježiši. Jo, třeba takovýhle části, ty sloupky, potom třeba tady do těch částí, jako je hodně těžký se jako dostat. No takže jsem jako opět musel investovat. Ne, že bych nechtěl, jo. Já prostě se to fakt chci jako naučit, aby to bylo fakt dobrý. A prostě jsem koupil menšího bráchu, že jo. Jsem se koupil miniho, jo. No takže jsem si udělal trošku radost. Koupil jsem k tomu teda i ty drátěnky, tadyhle ty. To je fakt jako drátěnka, je to fakt hrubý kotouč. Koupil jsem si ho vlastně i tady na to, od Rupese normálně. Pak jsem si vzal tadyhle ten menší, ten tam jeden ještě byl. A pak jsem si bral tadyhle ty menší na tu, na baterky, jo. Takže tak, ale ještě si doobjednám tadyhle na tu menší tadyhle ty kotouče od Svizzeru. Ty se jako hodně osvědčily, ty jsou fakt dobrý. K tomu jsou tadyhle ty pasty, že jo. Teďko to dělám touhle, s toho měl by se to dělat tou modrou, ta, která bere víc, je víc brusná, protože ten, to fakt je jako drátinka, to fakt bere jako hodně tohleto. No a tadyhle ta menší, ten Bigfoot Mini, ten má výkmit nějakých, jestli 12, mám dojem.
No, myslím, že 12, ta jezdí, no to neukážu. Tak to je jedna samozřejmě regulovatelná s otáčkama a jediný, co mě teda štve, jo, je to dobře vymyšlený, tyhle ty leštičky, je to prostě Ferrari mezi jako leštičkama, bych řekl. Je to hezky zpracovaný, o tom žádná, taky to stojí jako kotel, ale co mě štve, jak je to bílý, že se to takhle špiní. Jo, protože prostě v dílně jako je to jako bída, že jo? No, takže takhle, ale tyjo, mám z toho radost, je to fakt dobrý. Takže teďko mám pokrytý tak nějak jako vše. Ještě jsem přemýšlel, že bych vzal od Liquid Elements jako tu menší. Ta stojí prostě jako nic, že jo? Skoro. A vlastně za cenu tadyhle bych měl vlastně i rotačku, i tu menší, jo, ale zase jsem říkal, nebudu prostě, už jsem dostal kolikrát, že jsem koupil levné věci a pak jsem to musel kupovat znova a dostal jsem se vlastně na cenu tadyhle z toho Ferrari. Jo, takže tohle dělá se s tím fakt jako dobře. Tadyhle do těch částí, krásně, do těch malých se s tím dostanete. Potom třeba, co je velký problém s tou větší, tak třeba tyhle ty části, tady je to teda odřený, tohle se půjde nikdy v budoucnu na lakování, protože to je jiná barva, to jde vidět. Takže tadyhle do té částí si dostanete krásně. Potom i samozřejmě u nárazníku tady, jo, protože nebrytnete si o to světlo a takhle, takže jo. Je potřeba to mít tohle z toho pokrytý, když to chcete asi dělat, si myslím. No, takže já se do toho jdu pustit a bude to dobrý. Co, Boris? Dobrý, jo. Ještě si tady nic nezničil, tak je to cahaj. Podivu, to je daleko líp vidět na iPhoneu. Takže vám to hodím takhle z iPhoneu, že na té kameře to fakt nejde vidět vůbec, je to hodně těžký zaostřit. Takže takhle zeškrábaný to je. Tady je jeden brutální velký škrábanec. To je od nějakých větví nebo od něčeho, já jsem s tím kolikrát stál jako u keře, že jo. Takže se to prostě opřelo, no. Nevím, tak uvidíme, jestli to zmizí nebo ne. Tady už to jako zaleštěný jako je, něco tam ještě malinko jako je, jo, ale není to tak hrozný jako tady. Tady je to fakt jako brutální. Takže tady máme rozleštěno. Je to jako dobrý. Normálně jsem spokojen. Tady to ještě nebylo teda dělaný, jo, takhle. Tady to vidět ty škrábance. Tady jde hodně vidět škrábanců, no. A tady nahoře už pod tím světlem, to je krásné. No, tady prostě jsou, jo, ale to je fakt hluboký, jako už. To je fakt jako hodně hluboký. To už s tím nic neudělám, no. No, ale jako hnedka ta barva je taková jako jasnější, jo. Když se na to kouknete tady třeba pro porovnání, tak je jako sytější. Ne jasnější, ale sytější. No, takhle, tyhle, to bude makačka, jako. No hele, tak já mám jeden bůček hotovej a jenom teda jako prvním krokem, tím modrým kotoučem, tím jako hodně, který bere jako brousí vyloženě, protože je to fakt drátěnka. Potom to přelíznu teda ještě, až mi dojdou v týdnu tímhle s tím, jo, moc si vzadu tím růžovým, to je taky heavy cut jako, ale zahladí to takový ty malý prostě škrábanečky po té drátěnce, modrý, a potom ještě to vemu žlutým a to je vlastně takový jako finišovací, jo. Takže to bude vlastně ve třech krocích, tak nějak, no. To bude teda hezký.
ale můžu vám říct, že teda vůbec se nedivím, proč to stojí takový peníze, protože to vybavení stojí hrozný prachy jako ze začátku a hlavně ty skills, jako co ty lidi musí mít, jako a je to teda na ruce, na záda, na nohy, jako dost namáhavý. A ještě v týdnu by mi měla přijít taková ta pojízdná židlička, protože tam ta se mi rozbila. Bez toho to prostě nejde dělat, jako pomalu, abyste jako se hejbali. A nejlepší to je mít třeba na zvedáku, že jo. Ale jako baví mě to hrozně moc, protože můžete vidět jakoby ten progres, jo, na tom laku. Je to fakt, jako to auto se úplně změní a je to jak psí gule. Takhle tam v tom videu to jako vidět nepůjde, jo. Ono to hrozně blbě jako ostří, ale prostě tam jako není skoro nic, jo. Skoro nic tam není, ty hluboký tam fakt zůstaly, jako to. Prostě na to auto, teďko to je 10 let vlastně starý auto, na to nikdo nešáh, jo. Na to nikdo nešáh vůbec, to jezdilo maximálně do myčky nebo na zahradě nějakou jako hadicí to smily houbičkou na nádobí. A jestli vůbec, jako jo. Takže to auto fakt jako dostalo bídu jako hroznou, nebo vlastně nedostalo nic, nedostalo bídu, ale jako nedostalo vůbec nic, takže jenom se s tím jezdilo. Je to jako bývalý služebák, že jo. Takže tak, no a teďko teda to jako to ono, jako bude snad vypadat hezky, no. Uvidíme. Mně se to teda začíná čím dál tím víc líbit, jak se to leskne, jak psí gule. Takže já zítra budu pokračovat, chtěl bych na to dát teda nějakou tu keramiku, já fakt nevím, jestli jsem to v nějakém videu už jako říkal nebo ne. Hodně jsem si oblíbil jako Gion, myslím, že se to tak čte, jo, prostě. Takže tohle to bych tam chtěl dát, mělo by to být na 2 roky, tuším, no, takže to a snad to bude dobré, no. Uvidíme, aby to bylo trošku ochráněné na nějaký čas. A uvidíme, takže tohle by bylo všechno asi pro tohle video, ať to zítra stihnu vydat, protože opravdu jako přes měsíc nebylo video, ale jak jsem říkal, prostě to budu vydávat tak, jak uznám za vhodný, jak budu mít nějaký videa, protože dřív jsem se hrál prostě za tím, aby každý týden bylo video, takže jsem tady byl od nevidím do nevidím, což jako jsem si uvědomil, že jako není dobrý úplně, jak pro mě, tak pro ostatní. Samozřejmě Boris to vůbec necenil, že jo, no. Takže i když teď se mu tady jako líbí, no, trošku. Co, Borisák? Dobrý, veď. No, ty jsi teda vyrostla, no, ježiši. No, takže dobrý. No a těším se na vás teda příště. Ne příští týden, ale příště. I stay the same, you must be blinded by the love.